den, Tomáš Rykovský Remax, zdravím vás z Rakovníka, z ulice u Křížku a ve věle za mnou vám nabízím pronájmu byt 1+1, který je po kompletní rekonstrukci, zařízení je tam pouze kuchyňská linka a plynová kamna, zbytek je na vás. Pojďme se na to podívat. Každý z bytů má svůj zvonek, svoji vlastní schránku, vstup do domu je po zámkové dveře. Náš byt se nachází hned ve zvýšeném přízemí. Za vstupními dveřmi se octneme v chodbě, odkud je přístup do dalších částí bytu. Začneme koupelnou, kde je všechno, co má být, umyvadlo, sprchový kout, toaleta a v protějším rohu místo a příprava na automatickou pračku. Pokračujeme do kuchyně, která je prostorná, obsahuje novou kuchyňskou linku, plynový sporák, ten tady ještě bude, můžete s ním počítat. Prostorná je druhá místnost na spaní, která navíc poskytuje i docela hezký výhled na Rakovník. Vedle domu je brána s vjezdem na pozemek a spevněná plocha ze zámkové dlažby, která slouží jako parkoviště. Hned naproti vile se nachází dětské hřiště, které už známe z jiných videí, dneska je ovšem bez sněhu. Pro nás líní je zastávka MHD 100 metrů od domu, supermarket Tesco potom 10 minut pěšky tímhle směrem. Pension Bezděkov je, dá se říct, za rohem. Je to jedna z mála nekuřáckých restaurací ve městě, vyhlášená svojí kuchyní i dětským hřištěm. Dneska tady ovšem nikoho nenajdeme, protože je sichravo nelídno. Takže na závěrečný záběr použijeme blízkého dětského hřiště. Koho z vás nabízený by zaujal, volejte moje telefonní číslo 739 544 145. Děkuji.